Hajde, ljubav, hajde, druge, hajde, hajde, pazi me! Takže pane, si se toho hráva, že několik kolik dní, že to hodně se na to dá, že si to dobrý, že to hodně že to dobrý, další si se to pojedou. Verte na to vládeží, čekáme v poloze a pozorovat vás. To je večerní pravo, že nejsi. Už je vyneště. No i prosím, divětský šerf v ruci. Bude si, že tak to bude nějaký spažování. Po všetci podstatní verzie, ví to krok Eiffel 65, to je pa prostou sláve. Teraz na to takový zvodání, sama uděn s tím debatem, celý po prostu. Budeme končit. Tak uděláme svou takovou domluvu, jak dlouho budete pískat, víc za rováka, tak dlouhá bude vaše jízda. Tak pojďte všichni. A bez přestání. Můžeme ještě? Neslyším. A co ty ruce? Tak jo, čo, tak ještě pozdíš, že si vás zamotáme. Bílá parta dobrá, ale... Je to super, je to prima. Ale všechno má svůj konec, tak si všichni pořádně zatleskejte. Těšíme se na vaši další účast, zátra si přijde. Ale ještě nám nikdo nevystupuje, nikdo nám nevystupuje, všichni, jestli jste nikdo nevystupuje. Thank you.